Jak ses tam dostal? Požární schodiště. 20 pater. Z vašeho vrátního jde strach. Řekněte nám něco o sobě, pane Parker. Není moc o čem vyprávět. Peter žije se svou tetou a strýčkem. Už jste chytili toho pavouka? Ne, ale chytíme. Myslím, že dělá stejné věci jako vy. Chrání lidi před darebáky. Když jdeš krást auta, neoblíkej se jako zloděj aut. Ty jsi Polda? Vážně si myslíš, že jsem Polda? V elastickém trikotu? Já nosím odznak. Ten člověk nosí masku jako zločinec. Co jsi zač? Já vím, že to máš bez táty těžké. Úplně jsem na tu věc zapomněl. Byla tvýho táty. Jeho minulost byla před ním skryta. Tvůj otec měl mnohá tajemství, Petře. Doktore Connorsi, jsem syn Richarda Parkera. Tvůj otec a já jsme chtěli změnit životy milionů lidí, včetně mého. A hledání odpovědí právě začalo. Pozoruhodné. Jak jsi na to přišel? No a Kubry našli nový živočišný druh. Při ohrožení může být agresivní. Letos v létě. Musím tomu zabránit. Stvořil jsem ho. To není tvoje věc. Je to moje zodpovědnost. ...38 elitních policistů proti jednomu chlapovi v trikotu. Dosud nevyprávěný příběh. Když chceš znát pravdu, Petře, najdi si. Začíná. Tímto vydávám zatykač namaskovaného zločince, známého jako Spider-Man. Jsem v průšvihu. Už brzy v kinech.